Krásné ráno, já vás vítám u dalších ranních zpráv. Přírodní amfiteátr na Pražském Chodově večer přivítal královnu popu Madonu. Každý, kdo si chtěl vychutnat její velkolepou show, se ale musel obrnit notnou dávkou trpělivosti. Další podrobnosti o večerní akci, ale i čtenářská videa přímo z koncertu najdete už v tuto chvíli na našem webu tn.cz. A pojďme dál. Celou noc kriminalisté v Ostravě vyslýchali podezřelé, které zatkli v souvislosti se žhářským útokem ve Vítkově. Z 12 lidí dosud nikoho nepropustili. Velmi smutné bylo včerejší odpoledne pro Přibyslavice na Třebícku. Konal se tam totiž pohřeb 12-letého chlapce, na kterého minulý čtvrtek spadla neukotvená fotbalová branka a zlomila mu vaz. Velký skandál otřásá Brazílií. Biskup vlivné odnože evangelické církve podle úřadů zpronevěřil v přepočtu neuvěřitelných 40 miliard korun. Edír Macedo se podle prokuratury 10 let obohacoval o dary věřících a pral špinavé peníze. Indiáni asi někoho mučí u to tému, teda nevím, myslím si to tak trošku. Počasí tam, počasáři zase hrajou nějaké nekalé hry, hazardní, tak určitě si to nenechte ujít. Už za malou chvíli se vrátíme zpátky do Boskovic, no a my dva se na vás budeme těšit v rovných 8 hodin. Krásné ráno.